Carmen José, premiéra 24. Dubna 2003 balada pro banditu Nikola Šuhaj. 25. března 2004 v Poprasku na laguně Titanane. 9. září 2004 divotvorný hrnec Woody Richtarik. 25. listopadu 2004 Funny Girl tenor. Sbor. 14. dubna 2005 komická potence a nepněcovní je Adam. 8. září 2005 hledá se muž. Zn. Bohatý. Hlavní mužská role Jimmy Smith. 1. června 2006 muž Slamanchy Pedro. 23. března 2007.